podnikatel a bývalý novinář Karel Diviš a také bývalý podnikatel a bývalý politik Tomáš Březina ohlásili svůj plán stát se dalším českým prezidentem. Jsou dnes mými hosty a já je vítám ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Dobrý večer. Pane Březino, začnu u vás. My jsme tady vedli debatu s komentátory, z politiky. Samozřejmě o té současné situaci, o energetické krizi. Vy jste Nyní už bývalý podnikatel. Prodal jste svoji firm, firmu Loni. Jak vnímáte tu situaci? A teď myslím už nejenom z hlediska toho českého biznesu, ale i z hlediska občanů. Nikdo soudný tu situaci nemůže vnímat jinak, než je špatná, zvláštní, neuvěřitelná až. Mě samotného překvapuje, jak je prostě možné, že česká vláda byla po řadu měsíců strašlivě, ale strašlivě nečinná. Já nevím, jestli to ty předřečníci nebo ty. Někteří to říkali, pan Peksa se distancoval od své účasti ve vládě nebo od jeho strany, tak uh, jsou na to různé názory. Ale měli jsme tu debaty, kdy uh, zaznívala i pozitivní slova o vládě. Je to možné? já to vidím velmi negativně v porovnání, v porovnání s jinými státy, které jsou ve stejné situaci, protože to je celoevropský problém, které, které to nebo reprezentanti toho, těch států to řešili daleko dřív. Dám za příklad, já jsem si vždycky myslel, že Francie je pomalá, líná, je taková románská, oni mají rádi to víno a tak dál, ale člověk v tuto chvíli, a i to je nepříjemnost, že normální lidé musí sledovat a zjišťovat se Lipská burza a jiné termíny, které v podstatě do jejich životu nepatří, tak já to také sleduju, musím sledovat, tak jsem překvapen, že například Francie tu svou situaci obdobnou podobnou naší situaci logicky řešila již v lednu tohoto roku. Má od ledna tohoto roku zastropovanou elektrickou energii na výšce pár halířů, lehce řečeno pětkrát nižší než Česká republika a má to až do konce příštího roku. A česká vláda se k tomuto kroku odhodlala až předevčírem s tím, že zastropování bude funkční od 1. listopadu, přičemž tuto chvíli známá pouze parametricky nebo známo parametry zastropování pro domácnosti. Není znám průmysl, na tom se ještě pracuje. A mně to přijde prostě strašlivé. Toto mně přijde strašlivá nečinnost. A jestli někdo v tuto chvíli za toto to chválí vládu, tak tomu nerozumím. Pane Diviši, stejná otázka. Je pravda, že lidé už byli v panice denodenně. Na ulici jsem to i poslouchal a měli pravdu. Lidé se báli, co s nimi bude. To znamená, že konečně alespoň nějaký plán, to je dobře, ale to je tak jediné, co je na tom dobře, protože musíme si uvědomit, že pokud teda budou platit ty ceny, které jsou navíc vyšší, než dneska schválila ten strop Evropská komise, tak lidé a domácnosti my všichni prostě budeme platit zhruba o 40 až 50 za energie víc, než jsme platili před vypuknutím Green Dealu a války na Ukrajině. A to druhé ale je, že mi to stále připadá dokola, že je to také, takové vytloukání klínu klínem. Někdo bude muset ten rozdíl cen zaplatit. Vláda říká, jak ano, zavede windfall tax, dělá si něco na emisních povolenkách, konzolují si zisky státních firm. Ale to není to dlouhodobé, to dlouhodobé řešení a to je ten věčný problém, že vždycky něco začneme řešit na poslední chvíli a eh, bohužel nemusí to jít takhle do nekonečná. Myslím si, že by eh, konečně jsme se měli dívat do budoucnosti a že by politici měli být daleko víc odvážnější. Když se podíváme do budoucnosti, pane Březinov, ucházíte se o post českého prezidenta. Kdybyste byl prezident, a to je velká otázka českých dějin, zda by prezident měl být aktivistický, nebo by naopak měl být pasivní ten vysmívaný takzvaný kladež věnců, tak jaký si myslíte, že by měl být v tuto chvíli? Měl by do toho procesu zasahovat nebo by do něj neměl zasahovat? U Miloše Zemana slyšíme, že on občas něco komentuje, ale že by nějak výrazně momentálně zasahoval, to vidět není. Člověk na mé židli v tuto chvíli nikdy nemá říct pane redaktore, to je špatná otázka. Já to vidím trošku jinak. I generál ten... Petr Pavel odpověděl na tuto otázku. Já na ní odpovím, ale trochu jinak a trochu šířeji, jestli mi dáte tu možnost. Ta situace se absolutně změnila, situace pozice českého prezidenta v okamžiku tzv. přímé volby. Do té doby byl český prezident volen parlamentem, než vznikla ta přímá volba, na základě špatných zkušeností s přímou volbou, teda s nepřímou volbou parlamentem, nakonec to vznikla. A v tuto chvíli je a i ten nový prezident, nepochybně za pár měsíců, protože nějaký bude, nebo prezidentka, bude v té situaci, že bude mít zdaleka nejvyšší mandát z hlediska voličských hlasů, který eh, politik na české politice dostane. Čili otázka, zdali býti kladečninců nebo aktivistický, je tím podle mého názoru překonaná. Takže aktivistický, Takže aktivistický dokonce bych řekl. Povinován. Já bych neřekl aktivistický, to je ošklivé slovo. Málo kdo zná rozdíl aktivistický a aktivní. Já si myslím, že musí být velmi aktivní. Musí být samozřejmě spolupracující s vládou. Ostatně to, že tady spolu sedíme, teda ve trojici, vy samozřejmě jako pan reaktor, tak to naznačuje, a bavíme se o zastropování energie a podobně, tak to naznačuje, že i mediální scéna, obecně lidé to prostě očekávají. Já si nemůžu představit, že by před lety jakéhosi filozofujícího prezidenta, protože můžu vyjmenovat ty nezvolené kandidáty, polovina z nich byly různí filozofové, kteří by na to asi neuměli odpovídat a nechtěli odpovídat. Tak, pane Diviši. Myslím na energetickou Rozum, otázku. Rozumím, rozumím. Ano, pokud bych se já stal prezidentem, tak rozhodně plánuji, že bych vystupoval aktivně ve prospěch lidí, ve prospěch občanů. Pokud se děje takto zásadní věc, tak by prezident měl být někdo, kdo by měl k jednacímu stolu sezvat všechny ty důležité aktéry, ať už vládu, ať už ČES, ať už zástupce opozice, energetické odborníky. A ta řešení jsou. Prostě my si musíme uvědomit, co se tady konkrétně stalo. Zhruba v roce 2012, tuším, vlastně se z veřejného statku elektřiny stala komodita. Šli jsme na Lubskou burzu a tenkrát to bylo dobré řešení, protože to vydělávalo peníze jak pro Čes, tak potažmo do státního rozpočtu. Ale nejsme připraveni na ty, na ty krize. Podobně jako s plynem, dneska dojíždíme na to, že jsme obrovsky závislí na jednom dodavateli, tak dneska vidíme, jak by se třeba vyplatilo možná něco jako slovenské řešení, takzvaného single buyera. To znamená, že Čes by vyrobil elektřinu, prodal to státní firmě a ta by měla možnost zastropovat ceny pro domácnosti, dát elektřinu, dejme tomu, za výrobní náklady plus nějakou různou marži 30 českým firmám a zbytek samozřejmě, ať co nejvíc vydělá pro své akcionáře a jak víme, 70% díky tomu, že Český spoluvlastní stát by se mohlo použít ne na nějaké vytloukání klinu klínem, ale třeba na splácení státního dluhu. Pokud zůstaneme ještě, ještě jednou otázkou u energetiky, kde vidíte toho vyníka, protože to je další velká otázka celé té současné krize. Může za ty ceny Vladimír Putin nebo může za ty ceny Třeba Evropská unie, už jste sám zmiňoval Green Deal a celý ten design, pokud to tak můžu říct, toho energetického trhu. Kde vy, kde vy to vidíte? Těch vníků je nepochybně daleko víc, nedá se ukázat na jednoho. Ten zásadní a největší je samozřejmě to, že jsme v tlaku mezi, jako Česká republika, geograficky, ekonomicky mezi Německem a Ruskem, to je prostě náš úděl. A my v tuto chvíli naprosto kolísáme a nevíme, jak se postavit tomu, že hlavní vyník, když musím někoho říct a pojmenovat, což je Německo ve spolupráci s Evropskou unii, řeší tlakem na ostatní státy přes lipské burzy, přes jiné mechanizmy, svoje nešťastné zavření jaderných elektráren, odstavování důvěru a víru v obnovitelné zdroje, které jsou nesmírně drahé, nesmírně nespolehlivé a celá Evropa, nechci říct čele s námi, ale spolu s námi na to bohužel doplácí. Ale ten výnik samozřejmě není jenom to Německo nebo Evropská unie. Ten vyník je i naprostá bezradnost a Neschopnost české vlády, českých představitelů, konec konců i představitelů Česu přijmout takzvané národní řešení. Mít, nechci říkat to slovo, které obvykle říká, tu statečnost a přijmout to. Jít s tím na trh myšleno myšlenkový a, a, a strukturální do Bruselu a, a říct, když, když, my si to budeme zajišťovat a sami. A ten Vladimír Putin, Putin a Rusko, jakou podle vás v tom hraje roli? Protože já jsem si našel jeden váš rozhovor a vy tam říkáte, že Rusko nemůžeme vymazat z mapy, prostě tady bylo, je a bude. Tak jaký je váš názor? Rusko to samozřejmě umocnilo a já mám pocit, že se to na to rádo svádí. Ale Vladimír Putin nebo jiný představitel ruského státu, já nejsem žádný rusofil, nemám je rád, protože mě celý život ubližovali, ale musím to říct, tak nezaved emisní povolenky. Nezaved spoustu jiných věcí, nezaved lpění na velmi drahých, nespolehlivých, energeticky nespolehlivých, provozně nespolehlivých, obnovitelných zdrojích, které navíc, bohužel, nejsou tak ekologicky, ekologicky čisté, jak se vypráví, není dopočítán jejich skutečný ekologický problém. Čili daleko větší problém, znovu opakuji, je vždycky v té konkrétní zemi nejvíce za všechno můžeme my sami. sami. Souhlasíte, pane Diviši? No je to taková paradoxní situace. Představte si, že bychom tu seděli před dvěma lety a bavili jsme se negativně o Green Dealu, tak by nás asi druhý den novináři a vlastně většinová společnost trhala. Jak tak jsme, jsou novináři, kteří se negativně bavili mnoho let jak o Green s, Dealu? Jak jsme, ano, ano, samozřejmě taky, jak jsme, jak jsme proti, proti ekologii, což samozřejmě není vůbec pravda, aspoň v mém případě, ale ty důsledky toho, že se zavřely německé jaderné elektrány, jsou neoddiskutovatelné to, že k tomu přispěla ještě válka na Ukrajině a, a ten nedostatek plynu, to také a můj postoj k Rusku je také jasný. Myslet si, tak jak slýchám občas od některých lidí, kteří říkají, pomožme si tím, že budeme napřímo jednat s Ruskem, tak si to představme, oba jsme podnikatele, tak když bychom za tím Putinem přijeli, tak co by nám řekla, ano, my vám dáme za pár dublů na 20, na 30 let kontrakt na plyn levný, ale co chceme, když budeme potřebovat, aby jsme vojska zase rozmístili někam k hranici, možná k tak, jak to bylo dřív na vaše území. to už jsme tady přece měli. Měli jsme to tady během, během okupace, okupace německé, měli jsme to tady v 68. A fakt si někdo myslí, že když uděláme to, co je jako pan Orbán v Maďarsku, že když Putin bude vypínat plyn, že zrovna nechá odbočí, udělá odbočku do Maďarska a potažmo do Česka, kdyby jsme si vyjednali kontrakt. Tohle, tohle, mě mrzí, tohle mě hrozně mrzí na českém národu, nebo ne na celém národu, ale na těch lidech, kteří říkají, Putin by nás měl zachránit. Tohle, to s tímhle já skutečně nemůžu souhlasit. Nikdo nechce. Souhlasit s panem Divišem. Naprosto nemůžu souhlasit, protože nikdo nechce, aby nás zachraňoval pan Putin, nebo pan Lavrov, nebo jakýkoliv jiný pán z Ruska. Ale problém je prostě ten, že Česká republika nemá žádný plyn a průmysl Český, když jste mě označil jako podnikatele, vy jste IT, vy jste to asi nikdy nepotřeboval, ale český průmysl plyn potřebuje zoufale. A to tak, že když ten plyn nebude, tak polovina Českého průmyslu skolabuje a vzniknou tady takové sociální bouře a takové problémy, že si na Putina nikdo nespomene. Jinými slovy, Česká republika potře prostě potřebuje plyn. Jestli to je z Ruska, z Azerbajdžánu, ze Spojených států amerických, z Alžířska nebo odkud od, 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 chcete, prostě potřebuje plyn, protože bez toho během pár týdnů skolabuje. To je celý problém. Řada Zlova politiků pro... říká, že pro ten plyn a ta nejjednodušší cesta je jet do Moskvy a jednat o bilaterálních dodávkách. Německo. Myslíte si, že bychom to měli udělat? Německo je největší odberatel plynu z Ruska bere nadpoloční většinu, ale potichu, aniž by o tom média nebo čeští občané věděli, uzavřelo již smlouvy se Spojenými státy americkými, tuším s Alžírskem a ještě s někým. Čili i to Německo, které je velmi rusofilní, které chtělo další Nord Stream 2, další Plynovo, co přímo z Ruska, tak si ten plyn zajistilo. Jinými slovy, já neumím říct a nechci se do toho nechat dotlačit, že pojedeme do Moskvy a budeme se plazit. My prostě potřebujeme ten plyn. Protože zejména, když někdo kandiduje na prezidenta republiky, takzvaného prvního mezi rovnými, tak se musí zaprvé starat o blaho svého národa, o bezpečí obyvatelstva, Dobře. o to všechno. A jestli k tomu patří získat ten plyn, tak se musí prostě postarat o plyn. Jinak si neumím představit, že vlezu kam, kam, kamkoliv na jakýkoliv balkon a tam těm lidem budou tak, říkat. Takže ale jel byste tam v určitou situaci, v tomto studiu už to zaznělo od mnoha politiků, že by do Moskvy jeli. Kdyby nebylo zbytí, když mě do toho chcete dotlačit, tak bych tam samozřejmě jet musel v zájmu České republiky, ale předtím bych udělal mnoho, mnoho jiných kroků, které reprezentují získání plynů z jiných komorit, spíš proto dodavatelské bezpečí a jistoty, než proto, abych vyjádřil Až. sympatie ke kompozitivnému. Pojďme, pojďme na to. Tak několik reakcí, tak k tomu označování toho nejvyššího mezi rovnými, tak já vám říkal podnikatel, mě označujete vůl v některých pořadech, tak to jenom tak jako na okraj, to za prvé, neboli seznam zprávy, tak aby jsme si v tomhle to ujasnili. Co se týká toho jet nebo nejet za Putinem, skutečně si myslím, že by Evropa, když už je za Putinem, měla postupovat, postupovat jednotně. Já bych měl takový nápad dokonce, protože vždycky je problém, kdo bude tím vyjednávačem. No tak e, možná by jsme mohli poprosit v důchodu paní Angelu Merklovou, tak ta vlastně začala s tím Grindilem, s panem Putinem měla dobré vztahy, tak možná by se hodilo, aby tam. Je, nedopadlo to zjevně úplně. Dobře, to tak to úplně. Ne, nejsem si jistý, ale... jestli by ta vyjednávání. Ne, jestli by ta vyjednávání. No a s tím plynem, jak to je, no tak e, e, pokud teda chceme všechno spochybňovat, tak já aspoň v tomhle věřím, že pokud někdo tvrdí, česká vláda, že máme e, naplněné zásobníky, že třetinu, třetinu spotřeby nám pokryje, pokryje t, eh, terminál v Holandsku. A samozřejmě ten ruský plyn taky nepřestane týc. Já jsem se i třeba informoval o energetiku, aby úplně přestal týc I kdyby Gazprom přiškrtil kohoutky, tak pořád tam zhruba 25% teče. To by skutečně ten Putin musel to začít vyhazovat do povětří nebo nechat vyhořet. A to by znamenalo skutečně ohrožení celé Evropy. A on ty peníze z druhé strany potřebuje. Takže my hrajeme o čas, to asi bych souhlasil. A potřebujeme se přesměrovat na jiné zdroje plynu, případně restrukturalizovat tu ekonomiku tak, abychom to stihli dřív, než třeba Putin. Dobře. A vy to Nejel, tak to já bych tam měl v rámci, v rámci, výši, v rámci, v rámci, Evropy. V rámci Evropy, v rámci Evropy. Když už se zastavím u té vaší poznámky k panu Březinovi, vy jste skutečně označil pana Diviše za vola? Jak jste to myslel? Naprosto. Já jsem nikdy nikoho neoznačil za vola, nevím, kde tyto informace, Je to dohledatelné pan, v pořadu nebo seznam zprávy. Diviš, takže... Diviš, bere a já se k tomu vůbec nechci vyjadrovat. Ale... Orel much nelapá. Takže pan Diviš je moucha. Orel much nelapá, krásné orel. přísloví. No, já bych si v životě toto v přímém přenosu komokoliv nedovolil říct tak zase jsme před volbami. Takže to není, není, to nic neobvyklého. Pane Diviši, tak všichni si to mohou dohledat, jako v tom pořadu neboli seznam zprávy. Tak pan, pan Březina je pro mě takový kříženeček mezi panem Zemanem a panem Babišem. To znamená, loupe do sebe, a v tom pořadu to taky bylo vidět, loupe do sebe Becherovky, jak pan prezident v dobách největší slávy, no a že sebestředný, arrogantní miliardář, to se na rozdíl od ABčka ani nesnaží zakrývat. Takže to je od ABčka od Andreje Babiše. Od André Babiše, takže to bych k tomu tak jako podotknu muh nelapá. Tak arrogantní miliardář, který do sebe loupe Becherovky, to už si zaslouží reakci. V životě jsem nebyl arrogantní, miliardář možná jsem, nežiju tak a v životě jsem do sebe neloupal Becherovky. To je všechno, co já k tomu můžu říct. A nemá dál smysl o tom hovořit. Dobře, všechno je to v tom pořadu, tak ať si to diváci Dobře, půjde, posoudí, to si diváci jsou... mohou najít. Pojďme vyřešit ještě jednu otázku. Řešili jsme ji tady už s těmi předchozími kandidáty, a to je minulost kandidátů. Řeší se to zejména ve spojitosti s generálem Petrem Pavlem. Je mu vytýkána komunistická minulost. Já jsem se jej ptal v tom rozhovoru, jestli by jmenoval premiéra, který byl členem komunistické strany. Vy byste jmenoval premiéra, který by byl členem komunistické strany? V minulosti samozřejmě. Teď otázce přímo nerozumím. Já řeknu něco jiného, jestli můžu trošku odbočit. Něco nad časové nad tím. Nevím, jak v případě premiéra, ale já si myslím, že i v případě premiéra. Já si prostě myslím, že 30 let po takzvané sametové revoluci si tato zem již zaslouží nekomunistické představitele. A to z toho prostého důvodu. Dneska jsme časově v takové situaci, že čtyřicátníci, si, možná konce čtyřicátníci si ten původní režim nepamatují, čili jim komunismus nic neříká. To je podstatné, ale podstatné pro to, co já chci říct, je to, že ten, kdo za minulého režimu, zejména v 80. letech vstoupil do komunistické strany, tak zcela pokřivil Zničil svůj charakter. Protože tehdy už nikdo nevěřil tomu režimu ani komunismu. A přesto tam šel, protože tehdy fungovaly ty výhody. To je jasná odpověď. A člověk, který pokřivil charakter, nemůže být, to jsem vůbec na pana Diviše, ten první mezi rovnými. Prostě nemůže být mravní základnou tohoto státu, protože prezident by měl být mravní základnou jako první věc, druhá věc pak být aktivní, znalý a tak dále, ale především musí mít příběh, musí to být člověk hodnotového světa. Takže nejmenoval. a tomu to, nemůže, to nemůže být takovýto člověk, i když má hezkou pěšinku, nebo je líbí. Pojďme, pane Diviši, asi poslední otázka. Já bych určitě souhlasil s panem Březinou. Je to na nás, je to na voličích, je to na té zemi. Jestli pořád dokola chceme zacíkleně se o tom, jestli někdo byl komunista, jestli byl STB, jestli něco rozkrádal v zneužíval dotace, jestli někdo byl nebo nebyl víc či méně kontrarozvědčík, rozvědčík a byl škol na to, aby chytal americké agenty a v nejhorším je museli zabít a potom z druhé strany udělal kariéru a, a vlastně to samé vlastně na té druhé straně. To neříkám, že, že, nikdo nebyl odsouzený, nikdo nic nespáchal, ale skutečně to ta země potřebuje pořád se babrat v této minulosti. Teď je tady no, spoustu dalších pan Ale Pan odpověděl jasně. On řekl, že ten člověk morálně pochybila a pro něj skončil, pokud vás takhle můžu zjednodušit. No, jasně... já, já, říkám taky, jsou tady demokratické skončil volby. i pro vás? Lidi, pro mě osobně jako pro voliče samozřejmě jo. Ale, ale by... pro prezidenta, pro prezidenta. Pro prezidenta, ano, ano, skončil pro mě. Skončil, takže byste ho taky nejmenoval. Protože když uplatním to, co říká pan brze tak to znamená, že by ho nejmenoval. A teď... Jestli, jestli bych jsi... nejmenoval koho, pardon? Premiéra, kandidáta na premiéra s komunistickou minulostí. S komunistickou minulostí. Bohužel, pokud by vzniknul z demokratických voleb, tak jako ani prezident nemůže být nadřazen nějakým, nějakým zákonům. To znamená, pokud by takový premiér měl, měl, většinu, tak asi by mi nic jiného nezbylo. To říkám otevřeně, ale radost bych z toho neměl. A byste ho všechno. Nehnul. Nemusel, ale tak víme sami, kam by to, kam by to tak. třeba dospělo. Ale... Já děkuji. Nakonec jste se taky neschodli. Moc krát děkuji <laughs> za rozhovor a přeji hezký večer. Děkuji, děkuji za moc. pozvání, děkuji. Díky a nasanou. A to už je z dnešní 360. Všechno zítra se na vás bude těšit moje milá kolegyně Pavlína Wolfová. Hezký večer.